Myslíte si, že je to hodně vážný spor vlastně, že Česko opravdu, jak se říká, tak částečně tady bojuje být pod vlivem Evropské unie, Ameriky a kontra Ruska? Myslíte, že pořád jako pod povrchem tady je nějaký to přetahování o nás, jakoby mezi Ruskem, Spojenými státy a Evropskou unii? Politické zájmy, jo. Proč si myslíte, že jsme pro ně tak strašně důležitý? Proč nás jakoby nenechají být? Je to důležitý. Země. Vemte si problém výstavby Temelína. Už dávno se měl realizovat a najednou všechno umlklo, všechno se zastavilo. Proč? Protože to je velká zakázka a jo, snaží se tuhle ty lobbystí tu zakázku získat pro sebe. A takovýchhle těch sporů máte habaděj. A ty spory, všechny spory, které jsou, tak se řeší buď diplomaticky, a nebo se řeší vojensky. Jiný řešení není. Když je shoda, je to jednoduché. Když ta shoda není, jo, tak ty věci jsou složitý. Vemte si, jak je to dneska složitý na tom Blízkém východě. Jo? A proč? Rozhoduje se, kudy tam povede ten plynovod, jo, a různé ty věci, jo, na kom se ty věci, jo, ty dneska, jak se ten svět vyvíjí, tak se znovu ty sféry, jo, to znamení. Myslíte si, že jakoby váš osobní názor na to, že ten důvod, proč Angela Merklová pozvala všechny ty uprchlíky, ty Syřany a vlastně z Jemenu a tyhle z těch zemí ohrožených údajně i z toho východu, tak myslíte si, že skutečně je to jako humanitární důvod, nebo že zatím něco víc? Že by opravdu Německo pozvalo? Ale ten svět se připravoval a připravuje neustále na velkou válku. Jo, a nikdo nechce nasazovat na tu frontu vlastní občany. Jo, a jeden z těch důvodů byl, že by tuhle ty lidi, že by mohli na tu frontu jít místo. Jsou to lidi mladí, jsou to lidi zkušení z hlediska bojů, jo, protože si to tam na tom Blízkém východě nějakým způsobem šahali, jo, když bych to, jo, tak ty věci takhle se ví. To byl jedna z příčin. Ale každý voják by měl být... Další příčina je, že potom se to vymklo z rukou. Jo, a ono se to vyvíjí úplně jinak. Celý rozhovor s panem Václavem Bořánkem, který je stále od svých 18 let členem komunistické strany, dnes tedy i Čech a Moravy, a zároveň předsedou Krajské rady Karlovarského kraje Klubu Českého pohraničí, vám přinesu zítra.